Dobrý den, je nejvyšší čas na dobré zprávy. Vítejte u nich. Karlovarského kraje. V Číně na konci loňského léta zrušili objednávku 11 pian za víc než 5 milionů korun u české firmy Petrov. Stalo se tak kvůli hrozícím protičeským sankcím, které uvalila Čína za návštěvu šéfa senátu Miloše Vystrčila v Tajvanu. A ona je to vlastně dobrá zpráva, minimálně pro 11 základních uměleckých škol v České republice. Neodbavená piana se totiž rozhodla jako dar pro české lidušky koupit nadace Karla Komárka Family Foundation. Majitelé nadace, manželé Komárkovi, vyhlásili vloni v září výzvu Piana do škol, která měla být věnována vybraným základním uměleckým školám. Ze 152 žadatelů byla nakonec vybrána i základní umělecká škola Roberta Schumana v Aši. Hře na klavír se tady učí 80 dětí. Určitě tito všichni si budou moct zahrát a byla bych ráda, aby až přijdou do školy, aby si na něj fakt všichni mohli zahrát. Samozřejmě také všichni učitelé a samozřejmě se ten nástroj použije i při koncertech a vystoupeních, které doufám, budeme moc brzy zase pořádat. Pianino, které nadace věnovala ašské hudebce, má hodnotu 230 tisíc korun. My jsme za něj velmi rádi, protože by trvalo strašně dlouho, než by na něj škola našetřila. A naše nástroje vlastně už jsou velice staré. To byla taky jedna z kategorií, která tu nadaci zajímala, jak staré a jak kvalitní máme nástroje. Tak naše nástroje jsou opravdu jedny z nejstarších. Kolik knih, tolik příběhů a životů můžete prožít. Pokud jste tedy knihomol, Sokolovskou knihovnu, která má od loňska zcela nové zázemí na Starém náměstí, navštíví ročně 60 tisíc čtenářů, tedy když není zrovna pandemie. Teď tam nechodí nikdo. Pro ty nejvášnivější čtenáře funguje alespoň výdejní okénko a ti, kteří se k němu dostanou těžko, těm prostě hodí knížky domů. Já jsem o tom mluvila s ředitelem Domu kultury, s panem Sedláčkem, a on byl nadšený, že do toho společně půjdeme, takže vlastně jsme začali rozvážet knihy seniorům. Ředitelka Sokolovské knihovny Daniela Drobečková se dle svých slov inspirovala od kolegů z jiných měst v republice. Knížky rozvážejí už od ledna. O tuto službu mohou požádat seniori a zdravotně postižení. Zájemce o tuto službu zavolá nebo napíše e-mail do knihovny, objedná si teda konkrétní tituly nebo může třeba žánr, který mu vyhovuje, a knihovnice mu připraví balíček a v úterý a ve čtvrtek funguje rozvoz od 8 do 10 dopoledne, takže mu knížky přivezou. Pro ostatní čtenáře funguje v Sokolovské knihovně výdejní okénko. Co se týče vracení, tak to nám mohou vracet do biblioboxů. Máme zatím dva. Jeden je přímo před vchodem do knihovny a druhý je v hypermarketu Tesco. Lázeňské lesy Karlovy Vary budují nové tůně. Městská společnost to uvedla na svém webu. V lesích ještě probíhají terénní práce, buďte tedy na procházkách opatrní. Tůní bude celkem 12 a vznikají v místech, kde v minulosti již vodní nádrže existovaly. V létě jsme za snahu udržet vodu v krajině chválili už Mariánské lázně. Dobrou zprávou tedy je, že se přidávají další. Město Cheb se dostalo do celostátního finále historické město roku. Cheb milujeme, nejen Špalíček patří k českým historickým skvostům. Držíme v tomto klání palce a blahopřejeme, už postup sem je úspěch. To je pro dnešek vše. Díky za pozornost a nezapomeňte nám posílat své tipy. Dobrých zpráv není málo a nikdy jich není dost, zvlášť v těchto dnech. Buďte zdraví a dobří.